Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show? No, já jsem dostala pozvánku sem přijít minulý prosinec, ale to jsem nemohla, protože jsem jela do Guadalajary, do Mexika na knižní veletrh. A když mě volali teď po druhý, tak jsem už překvapená nebyla. A no, co to vyvolává, to uvidíme. Máte představu, na co se vás Jan Kraus bude ptát? Jo, mám. Ano, musím říct, že jsem velmi dobře připravená, ale protože se neznáme, tak ta připravenost může být úplně jako, nemusí být tak užitečná, ale připravená jsem, jako kdybych šla do školy nebo na nějaký pohovor ohledně nějakého místa. Kdybyste si role vyměnili navzájem, tak na co vy byste se zeptala Jana Krause? No, já se ho i půjdu ptát. Já bych se ho zeptala například, jak to, že v té rodině, v který vyrost, slavili Vánoce a ne Chanuku. A poslední otázka z mé strany, jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Co myslíte? Tak já vám popřeju příjemný večer, ať se vydaří. A děkuju za odpovědi. Já vám moc děkuju.